Zdravím všechny na YouTube kanále o produktech z e-shopu Gearbest. Dneska tady mám bezdrátové sluchátka s označením STN333 stereo Bluetooth verze 4.1 z baterie kapacita 120 mAh s plochým kabelem. Čas přehrávání funguje i jako handsfree, takže čas přehrávání je 4,5 až 5 hodin a standby čas, čili od nabití při nepoužívání je zhruba 350 hodin, doplna by se měly nabít do 1 hodiny. Můžou se použít jak s PC, tak s telefonem, s laptopem, s tabletem, s čímkoliv. Takže si je zkusíme otevřít a podíváme se, jak vypadají. Je to taková solidní krabička, ještě předem řeknu cenu, je to zhruba 6 dolarů, což je vlastně cena úplně nízká, směšná. Takže samotné sluchátka, vevnitř ještě nějaký manuál, anglicky a čínsky. Tak, tady máme samotné sluchátka, v balení jsou ještě dva bílé nebo čiré náušníky, klipsna a nějaký gumový držáček nebo něco, jinak nic, takže to je všechno. Klipsnu si můžete dát na plochý kábel, tady zasvaknout, tak a pak můžete připnout někde na košili. Sluchátka bluetoothové mají takový držák do uší, který zabraňuje výpadnutí z ucha. Dá se i vytáhnout, kdyby vám vadil, kdyby to bylo ucho, tak se dá vytáhnout. Normálně sundáte toto, dáte zpátky ten náušník a máte to klasické bez tohohle držáku. Tak, dále je tady hlasitost plus minus, potom je tady přijmutí hovoru, položení hovoru, stejně to funguje jako pauza při přehrávání. Dále je tady potom nabíjecí micro USB. Jo, je to klasická, nabíječka u toho není, ale můžete použít klasickou z telefonu. Jo, takže tak, za hodinku by to mělo být nabité. A pak ty 4 až 5 hodin by to mělo hrát. Zkoušel jsem to, vůbec nehrajou špatně za ty peníze. Těch 6 dolarů, jo, je to super kup někde na běhání, nebo není to na nějaké poslouchání super muziky, basy a tak dále. Jak říkám, za tu cenu je to spíš na sport někde zaběhací nebo tak podobně. Takže toto jsou sluchátka STN333 z e-shopu Gearbest, kde vám to zdarma pošlou až domů dodací lhuty, luxusní, do 14 dnů, úplně v pohodě. Takže to je bylo zatím vše, díky a čau.